kapitola větší o, menší o, stran dvě, cvičení tři. Přečteme si zadání. Podle pokynů škrtejte, sestavte příklady a vypočítejte. Podle pokynů, tak si nějaký přečteme tady. Škrtejte čtverce tak, aby jich bylo O čtyři méně. Aha, o méně je ubírat, to vyjádříme škrtáním. O jednu méně, o dva, o tři, o čtyři. Takže už mám o čtyři méně. To je tady. Čtverců, modrých. Teď to zapíši. Aha, tady mi chybí číslo na začátku. No jo, já musím zjistit, kolik těch čtverců bylo na začátku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže měli jsme zde 10 neškrtnutých čtverců, škrtali jsme, takže minus, ubíráme o 4 méně, minus 4. No a kolik pak se to rovná? 1, 2, 3, 4, 5, to přece nemusím počítat. 10 bez 4 rovná se 6. No. Jedeme dál. Škrtejte trojúhelníky tak, aby jich bylo o tři méně. Já si je nejdříve spočítám, abych je potom nemusel dodatečně. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže mám zde 6 zelených trojúhelníků a teď jdu zjišťovat o tři méně o jeden, o dva, o tři méně. Takže o tři méně. Minus tři. Tak, kolik je o tři méně? Šest minus tři rovná se tři. A ještě jedno. Škrtejte kruhy tak, aby jich bylo o sedm méně. Takže nejdřív jich máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Budeme zjišťovat o méně minus a budeme škrtat 7, protože o 7 méně. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6. O 7 méně 9 minus 7. Čili 2 je o 7 méně než 9. Fajn. A to poslední to zvládnete sami.